Začíná první festivalové kafe na 64. Mezinárodním filmovém festivalu ve Zlíně. Měli bychom si tady takto povídat obvykle v tomto čase mezi 13. a 14. a potom mezi 16. a 17. hodinou každý den až do toho 4. tuším, že končí festival, nebo 5. nevím, no za týden končí. Já jsem rád, že naším prvním hostem je herečka Anna Fialová. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. A to je naše věrné festivalové publikum. Každý rok se tady opalují takhle, protože... Strašný vedro, vás obdivuju. Já vás taky obdivuju a doufám, že vydržíte celou hodinku. Když jsem přemýšlel, no s váma půl, navazuje Filip Březina na vás. Ano, to je pravda. Tak, no a vy potom budete na červeném koberci. Ano, ano. Víte, já jsem přemýšlel, jak začít neotřele a zastavil mě tady cestou takový muž v šafránovém rouchu a ptal jsem, jestli už jsem dneska meditoval. Aha. Tak já jsem si říkal, že tu otázku položím vám. Už jste dnes meditovala? Dneska ještě ne. Ale asi se na to vrhnu v tom vedru pod ledovou sprchu a dám si meditaci. No a ono je to docela moderní, tyhle ty věci. Vás to nezajímá? Není to tak, jako, že byste třeba s tím nějak o tom přemýšlela třeba? Úplně jako na to specialista nejsem, ale skrz jogu se k té meditaci občas dostanu, no. Ale vlastně ten pohyb jako takovej je pro mě taková meditace asi. A kdy jste začala dělat jogu? Pár let už to bude, ale jako dělám jogu, chodím cvičit, když na to mám čas, ale neberu se asi za nějakého velkého jogína, který tomu nějak extra rozumí, to ne. A proč jsi vybrala jogu? Protože je to skvělej pro mě opravdu klid, jako jakýkoliv jiný pohyby, tancování a ta joga je skvělá v tom, co se týče třeba protahování toho těla, což si myslím, že je hodně důležitý, nebo pro moji práci aspoň určitě, takže... Dobře, tak možná se k tomu meditování tím propracujete, tak třeba za rok se zeptám, jestli už jste dneska meditovala. Přesně tak. Uvidíme, třeba to bude jak ten mi odpovíte. Vy tady jako klidu si moc neužijete, musím říct, na tom prvním festivalovém dni, protože tady pobíháte. Před chvíli jsem vás viděl, jak jste ještě rychle rozdávala autogramy. Je to časté, že vás takhle lidi zastavují na ulici, anebo je to spíš v rámci toho festivalu? Není to častý. Možná je to v rámci festivalu, občas se to stane, ale že by to bylo častý, to ne. A hraje roli třeba i to, že, dejme tomu, v Ivetě, v tom seriálu, vypadáte dost jinak, než v civilu? Je to možný. To asi není otázka na mě, jak mě moc kdo poznává, ale je to možný, že to hraje roli, že vypadám tak jako nějak furt jinak. Dobře, no a co vás přivedlo k herectví? To, že to prostě v rodině bylo, že jste měla pocit, že to nejde jinak, nebo co bylo to motivací? Tak asi na to mělo vliv, že jsem vyrostla v rodině, kde každý fušoval do něčeho a vyrůstala jsem prostě po divadlech a na zkouškách, tak to asi jako určitě na to dopad má a pak prostě moje komedianství asi od dětství mělo nějakou... nějaký svoje místo, takže... No herci často ale tvrdí, že to s tím komediánstvím nemá nic společného, že to jsou dvě různé věci, že... Tak já vlastně spíš myslela, říkám dětství komediánství, no, myslím, no. Prostě jsem se jako dítě někde furt předváděla, nemyslím komediánství jako... Já jsem to pochopil, že jste nejezdila s kolotočem, ale myslel jsem to tak, že dítě má třeba tendenci předvádět, že to ještě není jako předstupeň k tomu herectví, že často mi to takhle herci vysvětlovali, že to jsou dvě rozličné věci. Vy to vidíte jinak, vy máte pocit. Já myslím, že každý to má jinak, takže nebral bych to jako, že když je dítě rozjetý a je komediant, takže že se pak k tomu dostane, nebo naopak, to asi je hodně individuální věc. Jak dlouho jste byla v Národním divadle? Myslím, že 4 roky. A potom, co jste dostala cenu ředitele Národní divadla, šla. Tak jste odešla. Ne, jako, když to řeknu, neříkám, nebo nemyslím to nějak zle, ale ta cena je do 30 let a už tam nikdo po 30 kromě nebyl, takže to bylo takový, jako, to mi přišlo vlastně zajímavý. No. Helejte, já jsem se na to díval, to do 35 let, asi by se někdo v tom zubaru našel. Ne, fakt jsem byla jediná, no byli mladší, ale ty už tu cenu měli. Jo, takhle, aha. No, takže dostal jste cenu a vzal jste angažmá v Davidském divadle. Upřímně řečeno, neumím si představit větší rozdílnost, a nejenom v té velikosti, ale i v tom pojetí prostě divadla. Byl to velký skok. Vy jste ale hostovala třeba v Činoheráku a jinde, takže už jste měla zkušenosti s menšími scénami.
Ano, to byl vlastně i důvod, proč jsem opustila to Národní divadlo, že jsem si uvědomila, že díky hostování na malých scénách mi došlo, že mi je líp na malých scénách. Takže vlastně pro mě to je nějak prostě příjemnější hrát v menších divadlech. A proč jste vlastně začínal v tom Národním divadle? Protože maminka tam pracuje, babička tam šéfovala kdysi. Operu, no. Operu. Proč jsem tam začínala? Dostala jsem nabídku na hostování v jedné věci, pak ve druhé, pak mě nabídli angažmá. Tak jsem to zkusila, protože mi tam jako bylo dobře, to nebylo o tom, že by se mi tam špatně hrálo, nebo mi nebylo dobře mezi kolegama, ale byl to skvělý jako zážitek, zkušenost a určitě jsem tam třeba ráda někdy ještě, když to půjde, zahraju, ale... No pak je, řekl bych, ještě třetí způsob hraní a to je v letních Shakespeareovských slavnostech. Tuším, že vás to teď čeká už od června, je to tak? Ano, 26. června máme premiéru. Čeho? Marná lásky, snaha, komedie od Williama Shakespearea. Líbí se mi, jak jste upovídaná, taková jako, že máte hodně dlouhá souvětí. Já vždycky všechny varuju, ale jako... Ne, to já si s tím poradím, nebojte se, ale když jsme se bavili o tom, jak se liší herectví na velké scéně, na té malinkaté, já mám ale Davidské divadlo hrozně rád, a třeba právě v plenéru nebo prostě na hradě. Mohla byste nám to předvést, jako abychom si udělali lepší představu? Že byste řekla nějakou větu, jak ji říkáte na scéně Národního divadla? To asi se nezlobte, to mě tady nedělejte, to předvádět vám to nebudu, ale můžu vám vysvětlit, v čem je ten rozdíl. Třeba. Počkejte, vy jako herečka se stydíte předvést, jak to je? Já si hlavně myslím, že jako ono ani není moc upřímně předvádět, jako jak se hraje ve velkém a v malém divadle, ono... Opravdu dneska je takových možností, jak to divadlo dělat, že i třeba právě v Národním divadle byla inscenace Vasa Železnovova, kde hráli na porty a hráli naprosto civilně, až jako filmově. A v Davidském divadle máme představení, kde jako hrajeme opravdu s velkýma gestama a nahlas. A které to představení? Třeba teď jsme měli premiéru Ztratili jsme Stalina. Tak to je taková vlastně, až jako tam to herectví někdy jako hraničí s karikaturou nebo s velkým hraním, takže ono, jako bych neřekla, že to jsou pravidla, jak se kde hraje. Já myslím, že proto jsem to chtěla spíš popsat, že třeba je samozřejmě zásadní jako důležitá mluva na velkém jevišti, což jako Národní divadlo je jediný divadlo, ve kterém jsem mohla hrát a kde opravdu během zkoušek je třeba hlasová koučka, která vám radí a pomáhá, abyste byli dobře slyšet, aby jsou místa, kde musíte přidat na hlase, abyste dokončovala slova tak, aby každý slyšel i tu koncovku. Prostě je to jako jiná práce, spíš technická, ale říkám, jsou představení, kde je záměr, že třeba se trošku šumluje, nebo se mluví tišejš, nebo tak. Dobře, takže já, když začnu v rádiu zase šumlovat, tak řeknu, že to byl záměr, že to je přesně tak. Žánr. No, no ale to já jsem právě tam směřoval, vy říkáte, že ta mluva je jiná, já jsem právě chtěla, abyste nám to předvedla, fakt to neuděláte. Já fakt nevím, co. Jako můžu mluvit takhle bez toho mikrofonu na hlas a posadit ten hlas a jako nevím, co mám tady fakt předvádět, omlouvám se. A potom, když je to na těch Shakespeareovských slavnostech, tam vlastně zase jsou to porty, takže tam to funguje. Tam se hraje normálně. Na sběráky, teď možná budou vyloženě porty, ale hraje se na sběráky, což jsou takový mikrofony, které by třeba v našem případě byly tady na kraji tady toho malého jevišťátka, který to sbírají tak, že to není úplně takhle u pusy. Jasně. Ale... No v našem případě by tady dlouho nebyli, my bychom je asi rozšlápli. No, mm-hmm. Ale já nevím, jestli všichni víte, co jsou to porty, já vás nechci podceňovat, asi jo, to jsou ty mikrofony, které vidíte třeba u některých reportérů. Na tričku, nebo jsou většinou na hlavě, nebo na čele, nebo na tváři, každý to má jinak. To by byla pohádka, princezna s portem na čele. Se zlatým portem, pozor. Se zlatým portem na čele, no, ten zlatý port, můžeme se k tomu dostat třeba jednou, bude, protože vy máte sen, jestli jsem to dobře pochopil, na zpívat desku. No, bavilo by mě se věnovat hudbě, ano. Ale to ještě to se prostě před pár lety začalo dít a pak jsem to tak nějak cíleně vědomě odložila, protože na to teď prostě nebyl čas a
je to něco, čemu se člověk musí věnovat opravdu plnohodnotně, aby to stálo za to. Hmm. A na to teď není prostě vhodná doba pro mě. No, musím říct, že mě překvapilo, že jste přiznal, že zatím nejste úplně žánrově vyhraněná, že vlastně vůbec nevíte, jakým žánru byste se chtěla problém, že vlastně nevím věnovat. Moc, co bych jako... co bych vlastně hudebně tvořila, protože mám sama jako posluchač ráda obrovskou škálu hudebních žánrů, takže se jedno ráno zbudím s tím, že by bylo fajn dělat třeba víc něco akustického a pak se zbudím s tím, že by mě víc bavilo dělat nějaké energické věci, které by se na koncertech dalo i tancovat, takže furt to taky hledám, to je taky důvod. A odkud kam to vede? Třeba i kroku? Nebo to už je zase moc tvrdá hluba? Úplně všechno. Mně vlastně ten žánr jedno, mi se musí líbit ta konkrétní věc, ale když na to mám náladu, tak... Ale jako nejvíc mám ráda asi filmovou hudbu, soundtrackovou. A nedá se to obrátit vlastně v přednost, že byste natočila album, které by bylo multižánrové? To mě taky napadlo, ale říkám, i kdyby to byla ta cesta, tak prostě já na to nějak potřebuju. I lidi kolem sebe, já neumím vlastně psát hudbu, já jako chci mít ty nápady a chci se podílet na té tvorbě, ale i ten tým lidí jako kolem musí být podle mě opravdu jako lidi, se kterými půjdete do každé nepohody a dobrý jako parťáci. A pak s nima třeba časem i koncertovat, prostě není ještě správná doba. Takhle je to hezký cíl, který je někde v dáli. Je to hezký cíl. Mě se hrozně ulevilo, že jsem si to vědomě odsunula, protože když jsem si to furt snažila jako rozjet, tak vlastně jsem se jenom bičovala za to, že to furt není. Já jsem si všiml, že ten mikrofon má fialovou šňůru a že jsem to vzal obráceně, možná si je vyměnit. A to je chvíle, kdy chci se otočit k vám, k publiku. Jestli nemáte nějaký dotaz našeho hosta, prosím. Já jsem upřímně v tomhle jako strašný... Jenom ještě mě zasvěťte, to je nějaký festival. To možná zasvěťte víc, já právě... Comic-Con to byl velký... Jo, festival komiksu, dobře, tak už se orientujeme, děkuju. Ano, já jsem byla trošku upřímně, já jsem vlastně moc upřímně do té doby nevěděla, co pořádně teda ten Comic-Con je. A pak jsem byla dost překvapená, že tam chodilo hodně lidí právě v kostýmech. Přišlo mi to vlastně skvělý, ale když člověk trošku nevěděl, do čeho jde, a pak se tam objevil, tak jsem byla trošku zaskočená, ale bylo to super. Byla to skvělá akce, podle mě. Tak jo, děkujeme za tu otázku. No... Co vás čeká teď tady na letošním filmovém festivalu? Už jsme říkali Červený koberec, co dál? Vy jste tady jako young star, to zní krásně. Ano, to je podobně jako ta cena. Stihla být young star, takže čeká, no, večer zahájení, těším se moc na dokument o police, symfonie orchestra, na to se těším strašně moc. A zítra mě ještě něco čeká, ale mám to někde napsaný. Ale budu tady do soboty do rána. Dobře. Čím je pro vás film pro děti, pro mládež, nebo byl spíš, jako předpokládám, že teď asi na dětské filmy moc nechodíte? Jo, já doteď mám velice ráda pohádky. Vyrostla jsem hlavně na třeba Disney pohádkách nebo na českých pohádkách a doteď si to klidně jako dám večer. A je nějaká, na kterou vzpomínáte, že z nějakého důvodu vám utkvěla jako, nebo vás nějak formovala jako malou holku? Jo, já z těch Disney pohádek jsem asi nejradši měla Lady a Tramp, a nebo Sněhurku, ale z těch českých pohádek jako naprosto zbožňuju, Jak se budí princezny. Pardon? Jak se budí princezny. Jak se budí princezny. S Menšíkem, s Jušinským, to je prostě klasa. A samozřejmě Tři říky pro Belku a G. Duchové je skvělý, třeba to je boží. Tady publikum přikivuje. Přikivuje. Nějaké další otázky od vás, když už tady sedíte na tom sluníčku? Někteří... Jste hustý, fakt. Oni jsou odolní, oni jsou zvyklí. A fakt takhle se dává, i když prší, jo? Ale to tady prší málo. To by mi nevadilo. Mám radši zimu než léto, takže... No, ale vy jste to loňské léto měla docela taky hustý, protože jste natáčeli ten třetí vlastně třetí pokračování nebo sérii, minisérie, jak to říct, o Ivetě Bartošové, a to byla ta smutná vlastně éra, poslední. Ano.
Četl jsem, že vy jste to dost těžce nesla nebo prožívala, nebo že zkrátka jste si to nechala jako tak jako když to řeknu na sebe když samu. To řeknu jako natvrdo, tak vlastně jako si představte, že chodíte do práce 25 dnů, kdy si v práci hrajete na někoho, kdo má prostě velký problémy, pije a chce se zabít, takže samozřejmě to člověk jako asi se ho to nějak dotkne, ale už je to ukončený, už je to za mnou, už si to nenesu dál, ale jako... Ale nebylo to jednoduché. Ne. Jak jste vlastně, měla jste nějakou takovou duševní očistu, abyste to ze sebe smila doma? Samozřejmě, mám, ať už je to ta meditace nebo ten pohyb, jakýkoliv. A funguje takhle pohyb, jo? Jako jo, hodně, hodně. I právě třeba chození, nebo hodně jako milujeme hory s přítelem a chodíme fakt jako treky, že prostě jsme 6 dnů na cestách s báglem a to je pro mě jako obrovská jako hygiena, psychohygiena. Kde jste byli naposledy? Teď jsme byli v Rakousku a předtím jsme byli předloni na velkém vyšlapu v Dolomitech, na Altavíje jsme byli. Když se vrátím k Ivetě Bartošové, vy jste původně nebo s produkcí zvažovali, že tu poslední část už by hrála starší herečka. Nakonec jste se rozhodli, že budete hrát prostě v celé té sérii. Co bylo rozhodující pro to rozhodnutí? To asi není úplně otázka na mě, protože já jsem, jako nebudu lhát, já jsem si přála to nějak celý jako dokončit, ten příběh v sobě hlavně. Ale to rozhodnutí bylo na produkci a na režisérovi, na producentech teda. A takže proč se rozhodli, nevím, ale možná tím, že prostě jsme to opravdu nějak prožívali společně a cítili jsme, že to prostě potřebujeme dodělat i společně. A zvažovala jste tu nabídku, nebo jste rovnou kývla, že ano, že do toho jdete? Já jsem byla normálně na castingu, tam jsem byla trošku, když mě na to vlastně psali, tak jsem byla trošku nervózní, protože jsem nevěděla, jakým způsobem to chtějí natáčet, to je to strašně citlivý téma, i co se týče toho, té bulvárnosti, tak jsem z toho měla upřímně trošku strach, ale pak, když vlastně jsem už jenom na tom castingu viděla, jak to ten Mike Samir, jak to se mnou probírá, jak to zpracovává, jak mě vede, tak jsem pochopila, že to jako bude podle mě, dle mýho názoru, jako správnou cestou. Takže... Jaký byl ohlas? Jaký jste zaznamenala na ten seriál? Tak dobrý, většinou já se snažím nečíst jako záměrně nějaký špatný kritiky, protože toho akorát člověk má jako špatný den. A k vám pak jako osobně, co vám kdo řekne, přijdou vlastně jenom ty dobrý, málo kdo vám přijde říct, že to stáhlo za prd. Ale jako, takže já ohlasy mám jako pěkný. Jak se vám daří vyhýbat se bulváru? Zdá se mi, že docela dobře, ne? Ale jak to děláte, tak se ptám. No, musíte být asi trošku, jak to říct slušně. No, nějak se mi to daří, ale tak se snažím vždycky prostě mile říct ne. A daří se to, ale asi jsem v několika třeba očích za trošku třeba nafrněnou nějakou, nevím co, ale já mám klid a mě to tak vyhovuje a takže já jsem spokojená. Tak já se opět obracím do publika, jestli nemáte nějakou otázku, začal foukat vítr, tak možná je pozor, bum, dobrý. Ptejte se. Tak já jenom pro diváky televize, v jakých jste hrála pohádkách, jestli? Ano, hrála jsem v pohádce teďko před 3 roky zpátky, nebo už to už, vánoční pohádka Jak si nevzít princeznu. To byla ona a to je, myslím, jediná. A kouzla, a to je hodně starý, jste dobrý. Ne, to jsem nemyslela, ale to jsem prostě zase zapomněla. Ano, a ještě Kouzla králů, to už je opravdu, to už je let. Tak to jsme se vrátili k žánru pohádky, konec konců jsme na filmovém festivalu pro děti a mládež, tady vždycky potřeba dodat, protože spousta těch filmů tady není vlastně vůbec pro děti. Banger, tam jste hrála taky, ne? Ano, to a... přesně, bylo to pro mládež. No jasně, to je pro mladý, ano. Ale je to takový hodně jako nekonvenčně natáčený film, jaký to pro vás bylo, to natáčení? Bylo to skvělý, až jsem litovala, nebo mě fakt mrzlo, že jsem tam vlastně měla asi 3 dny natáčecí, ale bylo to
Bylo to super, byl to prostě zážitek, i co se týče třeba toho, že se to natáčelo vlastně na mobilní telefon, tak to najednou byl úplně jiný jako prostě svět na tom place, že kolikrát se to už natočilo, aniž by to člověk věděl, že je to hotový, protože jak mají všichni furt permanentně telefony v ruce, tak... A dávalo vám to třeba trošku nějakou jakoby větší tvůrčí svobodu, dá se to tak chápat? To, že vlastně jste si neuvědomila, teď je tady ta velká kamera, teď se musím zatvářit. Nevím, jestli tvůrčí svobodu, ale určitě pocit nějakýho jako... nějakého asi jako klidu, nebo nějakého prostě, že to není takový to a teď jdeme hrát. Že to vlastně opravdu se tak jako vždycky stalo a najednou se řeklo, že je to hotový, aniž by mě to občas překvapilo. No. Jak důležitá je taková ta chemie mezi hercem a režisérem a mezi herci, pokud jsou partneři a hrajou spolu? Jo? Já si říkám, že když vám třeba někdo není úplně sympatický a musíte hrát opak, že to asi není jednoduché. To není, ale... To je ta práce, no. Jako samozřejmě je skvělý, když si to sedne i mezi hercema kolegama, i mezi hercema režisérem celkově, ale jako asi v jakýkoliv práci je fajn, když je vám tam s těma lidma dobře. A jak je to ne, mezi herečkama? Já vždycky slýchám, jak se všechny máte strašně rádi, že jste úžasné kamarádky. Ale ono to a vy zase chcete potom nějakou špínu? Vypadá, no špínu úplně ne, ale říct třeba, no tahle ta tady je pěkná koza, protože... Tady mám říkat, kdo je koza a kdo ne. To ne. Já, vy se máte všechny rádi. Tak no, jako, tak víte co? Ty, ne, tak já mám pocit, že ta žádlivost... Ty, se kterýma se máte rádi, to jsou už vaši kamarádi, to už jasně, nejsou ale jako, v té branži se... je hodně jako husto, ne? Že, tak... Já to fakt nemám pocit, teda, že by bylo, nebo není husto kolem mě, nebo si to možná člověk, asi je to i takový, jaký si to udělá kolem sebe. A atmosféra v hereckém souboru Národního divadla a divadla v Dejvicích, Dejvického divadla? Atmosféra v souboru. Skvělá. Já opravdu, mě v tom Národně bylo moc dobře a teď tam ještě dohrávám dvě představení a když se tam vracím, tak mi opravdu ty lidi jako chybějí. Ale v těch Dejvicích přece jenom, jak je to prostě malý, tak i ta jako... až možná rodinná pohoda tam jako je znát víc, než prostě z toho Národního, kde, ale to není vlastně jako ničí chyba, protože to je tak strašně velký, to divadlo má 4 scény. Tam prostě já jsem za 4 roky nepotkala spoustou lidí ze souboru, že bych s nima hrála třeba, to je prostě... A teď ale Dejvické divadlo má pro nějakou rekonstrukci, takže kde vlastně budete hrát? To ještě nevíme, nebo já to nevím. Ale je to až příští, myslím, ještě teď, tuhle sezónu jsme ještě... Tahle sezóna ještě proběhne. Ta je ještě tam, Dejvicích. A co chystáte? Máte tam něco nového v Dejvicích? Budu zkoušet, ale ještě taky přesně to není úplně... Nemám, bohužel, mám k tomu co říct, co se týká titulu a tak, ale budu zkoušet od září tam. Jak naskoušené jsou Shakespeareovské slavnosti? Začaly už jste? No je, začaly, my jsme... Tamhle už si Filip. Ano, začali. Ale jo, začali jsme. Tam to zkoušení takový tady bylo hodně kvůli závazkům různě, co herci mají i pan režisér, tak jsme se zatím vídali tak hodně jako děleně. Ale teďko nám od příštího týdne začíná už zkoušení právě na Hradě, ty noční zkoušky, které začínají třeba až v 10 hodin večer, protože než se sejdou herci, kteří třeba hrají někde v divadle, než se sejdou dohromady, tak to začne v 10, v 11 a zkouší se třeba do 3 do rána, tak to už budou intenzivnější jako zkoušky, kde to snad nějak doklepeme. S Filipem Březinou jste se potkali někde pracovně? Potkali jsme se v zahradnictví v Nápadníkovi, kde hrál bratranci jsme byli. Ale potkali jsme se asi na 3 dny. Vy jste nemohla vybrat, no sestřenice, ne? Já byla jeho sestřenice, on byl můj bratranec. To znamená, že teda léto máte pracovní, čistě? No, mám ty Shakespeareovky, ale tam mezi tím je asi 3 týdenní volno, tak jo? To budu mít a chystáte volno. Se někam? Chystám, ale ještě nevím kam, ale určitě bych ráda... stihla nějaký přesně hory a možná i někam trošku do zahraničí se podívala, ale ještě to jsem ještě neplánovala. A vy jste tady řekla, že máte raději zimu než léto, to znamená co, lyže? Jako... To ani jako nejde o ten sport zimní, ale já jako v zimě na horách radši chodím než lyžuju, ale mám ráda prostě vlastně chlad, jsem
Je mi, i v zimě mi bývá často teplo, ale teď tady ty vedra jsou pro mě úplně jako šílený. Je mi opravdu líp v zimě. Teď nám to tady trošku rozbil Filip Březina, protože se k němu vrhli sběrači autogramu. To je v pohodě, Filipe, pojď sem, pojď se to vyměnit. Ale my se za chvíličku rozloučíme, takže já už tak jako bloudím v té budoucnosti, co vás ještě čeká, nějaký film, který, já teď, ne, který já opravdu teď mám volno vytoužený, jako budu zkoušet v tom Davidském divadle a zatím mě nečeká nic, tak doufám samozřejmě, že třeba časem mě něco čekat bude, ale zatím poprvé v životě zažívám strašný klid, že ta vidina toho, že mě nic nečeká, mě nestresuje, ale uklidňuje. Na to jsem se právě chtěl zeptat, jestli pro herečku, i když samozřejmě jste v angažmá, ale tak no, to je takové, jako, není to ta jistota, jako možná dřív bývala. Jestli to není přece jenom stresující, byť si to třeba přála a teď si říká, není toho klidu moc? Nikdo nevolá, nikdo mi nic nenabízí. Právě říkám, že samozřejmě tady tyhle ty vlny se dějou, protože ta práce, jak říkáte, není prostě úplně jistá vždycky, ale jak říkám, poprvé v životě zažívám, že to, že mě nic nečeká, mě strašně uklidňuje a odpočívám, takže to je skvělý. Jsme zpátky u té meditace, kterou jsme vlastně začínali svým způsobem. Jako je to skvělý poprvé v životě právě docílit klidu a nebejt vlastně jenom ve stresu, jestli je něco špatně, nebo jestli jako ta práce bude, nebo nebude. Ale samozřejmě, kdybych tady seděla třeba za půl roku, tak budu ve stresu, že se furt nic neděje, když se nebude nic dít. Takže ono to je... Tak já vám přeju, ať vám to vydrží ten pocit co nejdéle, ať ten jste klid, v tom klidu. Ta meditace, a potom ve správnou chvíli přijde to, co by mělo přijít, a určitě to bude úžasná nabídka. Děkuju. Užívejte si léta, užívejte si festivalu, protože ta atmosféra, myslím, je tady úžasná a ještě se o tom přesvědčíte třeba večer a zítra večer a v sobotu budete zítra ráda. Zítra ráno sázíme stromy, už jsem si vzpomněla. No, vidíte. A tam se zase setkáte, jo? Tam se potkáme, no tam s Filipem zasadíme strom. Tak jo, tak teď se vystřídáte, teď na vás budou asi ty autogramy a potom červený koberec. Tak já vám moc děkuju, Anna Fialová, bylo mi ctí, díky. Mě taky a máte můj obdiv na tom sluníčku. Už teda není. No a my můžeme plavně pokračovat. Filipa Březinu nemusím dlouho představovat, ostatně vy, kteří jste chtěli autogram, tak už ho máte a ti, kteří jste to nestihli, tak to stihnete třeba na červeném koberci. Teď se nám tady podepisuje Anna Fialová. Kdeže jste se to potkali v zahradnictví jako bratr a sestřenice pracovně? Přesně tak. Já nevím, jestli Anička říkala, že to byly 3 dny, podle mě to bylo víc dní. Já už, to je dávno, no. A to bylo hrozně fajn, jako, byla to vlastně jako moje první taková jako větší zkušenost s takhle obrovským filmem, ale já jsem si to užíval hrozně, byl jsem teda nervózní, ale bylo to dobrý. Je hezké, že si někdo stoupne pod bednu, a protože mluvíme na hlas, tak mluví ještě víc na hlas, ale už to skončilo, takže můžeme pokračovat. Filipe, my jsme začali otázkou, napadlo mě to, protože jsem tady potkal takového toho toulavého mnicha a ptal jsem, jestli už jsem dneska meditoval. Jo. Vy už jste dneska meditoval? No, jestli se počítá malá Plzeň, tak jo. Dobře. Já jsem ale četl, že pro vás pohyb je velmi důležitý, že naběháte týdně nějakých 20-40 kilometrů. Platí to pořád? No, ono to je jak kdy. Já jsem vlastně od ledna trénoval na 10 kilometrů na půlmaraton a na maraton, který jsem běžel pak 5. května. Mm-hmm. A od té doby jsem běhat nebyl, ale já jsem vlastně uběhl nějakých třeba 850 kilometrů vlastně od té půlky ledna. Jo. A to mi vysvětlete, když říkáte, že už jste potom běhat nebyl, já jsem měl pocit, že u těch běžců, kteří to mají pravidelně, že už je to v podstatě potřeba, že cítíte nedostatek toho pohybu. To takhle na vás nefunguje. Jo, funguje, ono to zase začne. Já jsem jenom potřeboval, že já jsem vlastně ani moc jako nepil, takže jsem si to teďka jako vynahrazoval taky trošku. Ale zase do toho naskočím určitě. Co vás přivádí teď sem na festival ve Zlíně, kromě toho, že jste young star, jedna ze čtyř mladých hvězd? Je tady něco, kde vás můžeme vidět? Nějaký film? Nemyslím si. Já právě tak, nebo o tom já to nevím. Nevím, no, tak proto se ptám, jestli to nevíte vy. Ne, nevím, myslím, že ne. Takže...
Tady projekce tumoru? Ne. No tak to je skvělé. Aha, tak to se budu podívat. Tak děkujeme, děkujeme za nápovědu. Jak se vám hrál ten smysl pro tumor? Vy jste říkal, že půl roku to bylo, kdy jste žil vlastně v uvozovkách s rakovinou. No tak, jako já nechci říkat, že to je jako nějak jako těžké, nebo že tam je nějaká jako oběť, ale nebo i kdyby tam ta oběť byla nějaká, tak je to vlastně oběť, kterou já chci udělat, protože jsem toužil vlastně potom, aby ten výsledek byl dobrý, což se doufám podařilo. Ale tak samozřejmě jako člověk se drží v nějakém stavu jako hodně dlouho a pak to jako leze do snu třeba a jako není to moc příjemné pak už, no. No, já mám takovou zkušenost, že když jsme dělali osvětovou akci pro ministerstvo zdravotnictví o rakovině a o tom, jak je možné jí předcházet, a jakmile lidé slyšeli, že se mluví o rakovině, tak přidávali do kroku. Že jako nechtějí o tom slyšet, nechtějí o tom přemýšlet. Vy jste byl nucen o tom přemýšlet, takže na co jste přišel? Já si myslím, že jako hlavní message toho je podle mě to, že bychom neměli řešit asi nějaké malichernosti, které vlastně nemají nějaký smysl a vlastně si užívat každou vteřinu, protože tady nebudem do nekonečna. No a jak často si tohleto člověk takhle uvědomí, jo, že když vás opravdu naprdne třeba, naštve vás někdo v obchodě, nebo je to malichernost, ale zrovna vás to rozlobí. Umíte se zase uvést do toho klidu a říct si, hele, to nestojí za to? No, nebo právě se vám to neděje, protože máte už tu známou tvář? Ne, to vůbec, to já jsem cholerik, takže mně se to děje dost často, tyhle věci. Ale o tomhle vlastně mluvili všichni ti heroes, ti přeživší vlastně, kteří tam vlastně vystupují po konci každém dílu, takže se jim přehodnotí vlastně priority, mají úplně jiné hodnoty. A já jsem to na chvíli taky měl, ale ono postupem času, že jsem to naštěstí neprožil, to, co prožili oni, že jsem to jenom hrál, tak se to obrušuje a může to zmizet. Takže si myslím, že je důležité si to pořád připomínat. Jsem rád, že jste řekl, že jste cholerik. Jak se to projevuje? No, že mě právě vždycky naštou nějaké malicherné zbytečnosti. Ale on je to trošku osobozící, protože člověk vybuchne, dostane ze sebe to napětí a pak za hodinu si říká, když na někoho třeba zakřičel. Jako proč? Co, ne, ale ne, ten druhý dočin, on si říká, co mu je. No jasně, no. Vy jste to dávno zapomněl, ale v tom druhém to ještě doznívá. Ono to vlastně jakoby nic neznamená, že ono to je jenom v rámci nějaké jako energie toho člověka nebo temperamentu. A učíte se s tím pracovat tak, aby právě jste třeba... A nebo to funguje v té práci třeba? Ne, tam jsem klidný. Já jsem jako v normálním životě takový jako trošku nervák, ale myslím si, že jako na tom pracuji docela dobře, že to je daleko lepší než třeba, nevím, před třeba 10 lety. Že si to jako víc uvědomuju, že bych asi neměl křičet na lidi. Takže za 10 let budete úplný... To budu úplně mnich ve vzenu prostě. Tak já se vás zase zeptám na to, jestli už jste ráno meditoval. Co vás čeká tady na festivalu, to tak jako tušíme, protože už jsme slyšeli, že budete sázet stromy zítra. Dneska to bude Červený koberec. Co ještě? No nějaká autogramiáda bude někde. Já jsem to teda podrobně nestudoval úplně. Já se tak nechávám vláčet, protože jsem se vrátil včera z Řecka, protože jsem byl 14 dní na dovolené, takže jsem takový jako... Ještě si to nechci úplně připouštět, tu realitu. No počkejte, realita tady je krásná ve Zlíně na festivalu. Já myslím, že nic není lepšího, než se vrátit z Řecka z dovolené. Mimochodem, kde jste byl? Kyklády. Než se vrátit z Řecka z dovolené rovnou do festivalu, rovnou do toho zahajovacího dne, protože já myslím, že to bude fajn, že budete mít na co vzpomínat, věřím tomu. To doufám, já se to postarám. Co je teď před vámi, protože předpokládám, že když máte podovolené, takže před vámi je teď nějaká práce. No je přede mnou práce teďka právě, pozítří už mám první zkoušku v workshopu s takovým ruským režisérem Alexandrem Krymovem, kdy připravujeme takovou inscenaci do Národního divadla, do Stavovského divadla. A to máme jenom 12-denní workshop a pak se to začne zkoušet až v březnu. A pak nás čeká maraton Shakespeare s Aničkou společně. No. Na to se těším, ale trošku se toho bojím.
A pro vás je to poprvé Shakespeareovské slavnosti? Je to úplně poprvé. No takže nemůžu se ptát na to, jak se hraje teda venku na Hradě. To tak zjistím. To teprve budete vědět. Jak to... No, mě spíš zaujal ten workshop, protože s tím jsem se ještě nesetkal. K čemu je to dobré, že teď si tak jako něco předehrajete a zkoušet se začne až za víc než půl roku? Já vůbec netuším. To jsou nějaké maníry. Ne, já nevím, ale jako těším se na to. Ono to vypadá hrozně zajímavě, bude to taková autorská věc. Bude to... Co můžete prozradit k tomu? No já o tom vlastně nic moc nevím. Já vím jenom nějakou jako vzevrubnou věc a jako nic detailnějšího nevím. Hmm. Ale bude to hodně výtvarné. Mi říkali. Tak si říkám, jak člověk zvažuje, jestli do něčeho jít, když o tom ví málo, má jenom nějaké tušení. Je to instinkt, když si říkáte, to asi bude dobrý, já to zkusím. Tak je to Národní divadlo. A bude tam Zdeněk Piškula, takže proč ne? Dívám se do publika, jestli máte nějaký dotaz na našeho dnešního hosta, Filipa Březinu. Třeba jestli hrál v nějaké pohádce. Hrál. To byla ta vánoční, myslím, ne? Ano. Štědrovečerní. Přesně tak. Ale to jsem někde četl v rozhovoru s vámi, že se ten novinář, který se vás dotazoval, podíval, že nehrajete víc, že jste prý ten princovský typ, jsem tam, nebo novinářka to možná byl. No já nevím, já asi nejsem ten, kdo by to měl hodnotit. To já vůbec nevím. Asi jo, tak to je dobrý, ne? Mně se líbí, že kromě něho jste taky skromný. Vy jste někde víceméně z legrace napsal do dotazníku, že jste příležitostný model a to se s váma teď vleče, protože to někdo skopíroval do Wikipedie. A od té doby, když za vám přijde novinář, tak určitě se o tom zmíní. Že? Jak to bylo? Vy jste fotil s Tonou Stanem. Já jsem fotil jednou s Robertem Vanem. Robertem Vanem. A to bylo právě těsně předtím, než jsme vstupovali do disku na domu jako ročník. A tam se dělají takové ty ročenky a samozřejmě tam má každý volnou ruku si tam napsat cokoliv, tak jsem to tam hodil do dovedností prostě, no. A pak se to jako se mnou začalo takhle vléct. A jaké máte ještě dovednosti, kromě toho, že umíte být model? Asi ne, já nevím. Jako umím docela dobře odpočívat. A no počkejte, vy si děláte legraci, já myslím, že to je jako, to je umění. Jako dobře odpočívat. Jak je to ve vašem případě? No, že třeba jsem schopný hrát třeba 8 hodin na počítači. To je pro mě odpočinek. Taky. Odpočinek. No jasně. Co hráváte? Hrajeme právě společně s Vojtou Vrchockým a Oskarem Hesem. Hrajeme třeba Heroes of the Storm. To nevím, jestli vám něco řekne. Jo, někdo? Ale jo, tady, super. Fanouci, no, když se podívám na jejich věk a váš věk, tak bych řekl, že tak jako třetinový, ale to je dobře, pojďme dál. Takže umíte odpočívat. Vy jste studoval konzervatoř v Ostravě a potom už v Praze akademii, je to tak? Damo, přesně. A tam jste taky musel projevit nějaké schopnosti, aby vás přijali, ne? S čím jste se ucházel o to, abyste mohl studovat konzervatoř? Vím, že jsem zpíval písničku Čiže jste husličky čije? A pak jsem tam měl nějaké monology, mě připravovala právě paní učitelka Šubertová, protože se uhodili jste do dramatického kroužku samozřejmě. A nějaké básničky, nějaké zpívání tam bylo, prostě klasické talentové zkoušky, no, pak nějaký pohyb. A já mám štěstí, že jako ten pohyb si myslím, že u mě je jako docela v pohodě, takže tam jako nikdy nebyl problém. No a když jste potom skládal přijímačky na vysokou školu, to už jste byl... Jako vlastně v podstatě herec vystudovaný. No já si to nemyslím. Já jsem byl takový jako hodně pozdě dospělý. Nebo nebyl jsem vyspělý. Takhle, já jsem byl takové dítě. Hmm. Já jsem byl vlastně ještě jako třeba ve třetíku na domu takové dítě, si myslím. No není to přednost? Já mám pocit, že taková ta hravost, když zůstane v chlapovi, takže to je fajn a pro herce to určitě nemůže být na překážku. Jo, to jo, ale já myslím jako fyzicky a i jako mentálně. No. Byl jsem takový nedospělý, ale samozřejmě takové to dítě, které má tu fantazii a tu hravost, to samozřejmě se chci nechat co nejdéle. Vy jste někde o sobě řekl, že jste spíš plachý typ, že jste introvert. To je něco podobného jako s tím modelem, nebo? No, ne, tak já umím nahodit nějakou masku, jako pod kterou se to dá schovat. Takže jako kdybychom se tady pustili do nějakých hlubších debat, tak bych asi jako moc toho neřekl.
jakože spíš zůstávat, nerad se otevíráte prostě. No, asi jo. Tak, no. No mě překvapilo, že když jsem poprosil Anu Fialovou, aby nám tady předvedla, jaký je rozdíl práce na velké scéně v Národním divadle a v divadle v Davidské, tak ona řekla, nezlobte se, a to já vám tady ukazovat nebudu. Tak to překvapilo. Já taky nedám teda. Jo, a protože já jsem zvyklý, že ti starší herci, jako by s tím žádný problém neměli, protože by to tady jako rozjeli. Už se mi tady stalo třeba, že někdo řekl, helejte, já vám něco zaspívám, sám od sebe. Fakt, no. Já se stydím teda. Jak se může herec stydět? No, protože tady to není naskoušené. Tady to není naskoušené, tady je to poprvé, tady je to improvizace, takže to je úplně něco jiného. No a zase, když se ještě vrátím k Aně Fialové, ona říkala, že od malička spíš měla takovou tu tendenci se předvádět. Může to s tím souviset, že jako potom inklinujete k tomu herectví, nebo co vás osobně k tomu herectví přivedlo? Já si taky asi myslím, že jsem v sobě měl nějakou jako dávku toho se předvádět a být vidět, ale dělal jsem to podle mě v prostředí, kde jsem se cítil bezpečně. Že tady bych to asi úplně jako neměl potřebu dělat, ale jako před rodinou, před babičkou, samozřejmě to jsem vždycky šel, zahrál jsem ji na flétničku nebo na trubku prostě, ale takhle asi jako ve společnosti, kde se necítím v bezpečí, že bych si mohl trhnout nějakou ostudu, tak radši zařadím zpátečku. Tak otázka je, co to je ostuda, že? To je o to, jak si to člověk nastaví. Hej. Hej. Tak my si klidně lehneme, ale to už... To už myslím, že toho moc se nedozvíte od nás. Tak to jste teď předvedli, jak děláte. To jsem se předvedl teďka. No. Tak pojďme zase zpátky k práci, protože no já teď nemůžu dělat, hej, já pracuju. Za chviličku. Ale klidně bych se do toho pustil, kdybyste ještě chvilku mě přemlouvala. Když se vám něco takového přihodí, jak řešíte takovouhle situaci? Stává se vám to? Nevím, jako asi moc často se mi tohle nestává, ale je to docela zábavné. Přiznám se, že jsem zapomněl, o čem jsme mluvili. Já taky. Ne, tak, o tom herectví, že to jde z nějakého předvádění, ale mě pak spíš jako zajímalo ne se předvádět jako za sebe, ale předvádět se za někoho jiného právě. To je tak, že vlastně to je třeba rozdíl mezi moderováním a hraním, protože buď jste sám za sebe, anebo v té roli, a do té role se můžete schovat a můžete si být Filipem, jakým chcete. No že? Přesně tak, přesně tak. Já bych moderování asi nezvládl ještě, to bych se musel jako nějak naučit. Mě i jako celé to mediální kolečko vlastně po tumoru v začátku dělalo velký problém. Tak ono je to taky tak, že se ptáme na pořád stejné věci, že jo? To pak už není zábavné. No ne, tak ono pak se to člověk naučí, že já jsem se tím jako vlastně toho strašně moc naučil. A tak už tady máme medvídka. To je z mistra Býma, ten medvídek? Aha. No hlejte, tak když už tady máme živou v publiku, tak já se zeptám, jestli nemáte vy nějakou otázku. Kluci třeba k nějaké hře, ne? Vy, prosím. Dobrý den. Film Erhard. No tak točilo se to tady, že jo? Takže já Zlín díky tomu vlastně jsem poznal trošku podrobněji a vzpomínám na to vlastně hezky, mě to bavilo a je to taková žánrovka prostě, no. Dokončilo se to samozřejmě, byla premiéra, já jsem to viděl a je to artovka. Je to hodně velká artovka. Je možnost to někde zhlédnout, to jenom pro diváky televize, aby slyšeli otázku z publika? To já bohužel vůbec netuším. Ale možná to někde bude, možná na nějakém kvifu, možná, nebo na nějaké takové platformě, nevím. Bylo to ve Varech? Já myslím, že jo. Tak tím pádem by to tam mohlo asi se dát najít. Tady se nám hlásí mladý muž v černé čepici. Otázka? Co ještě hrajete za hry? Tušil jsem tu otázku. Já mám ještě PlayStation. Takže si občas zahraju třeba Ghost of Tsushima, nebo se hrozně těším, až vyjde GTA 6. A pařil jsem taky Fortnite chvilku, no dobře. Teď jsem chvilku nevěděl vůbec, o čem mluvíte, pojďme se zase vrátit do mého světa. Ale to je zajímavé, že fakt těm klukům je tak, já nevím, kolik je vám, kluci? 11. Hudba.
Na jaké nástroje hrajete? No tak já jsem jako každé dítě asi začínal na zobcové flétně, pak jsem přešel na trubku a na konzervatoři jsem se učil na kytaru, ale na tu jsem se naučil spíš tak sám, protože my jsme tam s tím panem učitelem dělali takové to vybrnkávání a to mě vůbec nebavilo, takže jsem se jako po svojí vlastní ose naučil všechny akordy a to je asi... A věnujete se muzice? No moc vlastně ne. Rád si zaspívám třeba v autě sám, ale nějak, jako, nějak aktivně to asi úplně nedělám. Takže máte teď před sebou letní Shakespeareovské slavnosti. Co dál? Jaké bude léto? No léto bude ve znamení marné lásky snaha. Ale slyšel jsem, že tam máte asi 3 týdny ještě pauzu, takže už víte, jak ji využijete. No, jak bude budete nějaká, odpočívat. Budu odpočívat, přesně. Bude nějaká dovolenka určitě. Spíš směřuji k tomu, jestli se jako rýsuje nějaká práce, kromě toho, že jste říkal, že teď teda budete mít ten workshop a potom to zkoušení až někdy na jaře. Jsou nějaké další projekty, které vás čekají? No ještě začnu zkoušet od 2. září taky v Národním divadle paní Bovaryovou. A to bude režírovat takový mladý režisér Tomáš Loužný. Mm-hmm. Ten byl v ročníku pode mnou na Damu, tuším. A na to se takže na to 27 mu bude nejspíš asi tak? No on je starší jo, ale... než já, ale byl níž. Hlásil máme 28. Hlásil 29. A už, to no, letí, no. Já jsem četl, že 28. Právě. Kdy jste měl narozeně, ne? já už to nepočítám. To je dobře. Tak to je za chvilku. A vy to máte taky v červenci, no se to, ne, to byla... Já jsem březen. Vy jste březnový, dobře. Tak, máme tady velmi aktivní divačku, ale kdybyste měli třeba nějaký dotaz, tak to ocením. Kdybyste se chtěli něco zeptat. Filipe, kde vlastně se zrodila ta myšlenka, že se stanete hercem? Pamatujete si to, nebo to bylo od jak živa, jste potom toužil? No, pamatuju si to. Ono to bylo, mě bylo podle mě 10 nebo 11 a já miluji Jima Carreyho a pořád jsem dokola koukal na Ace Venturu a pak jsem právě zjistil, že ho umím napodobit tak trochu a on tam má takovou tu vlnu na hlavě, tak jsem si to jednou česal v koupelně to háro. Koukal jsem se na sebe do zrcadla a říkal jsem si, nebudu herec. A další den jsem šel, přihlásil jsem se do dramaťáku a pak už se to prostě vezlo, no. No vidíte, ale on se v těchto filmech, řekl bych, spíš kření, když je to výborný herec, jako, ale to je třeba vidět v jiných filmech, než je třeba i Ace Ventura. No na něm je jako nejzajímavější podle mě to, že vlastně se chová nepřirozeně a vypadá to přirozeně, což se mi na tom strašně líbí. Jo. No a ještě mi povězte, protože ten vlastně rybníček herecký je tady poměrně malý. Uvažujete nebo cítíte se na to, máte ambice třeba se to zkusit v zahraničí? No já nejsem moc talentovaný na jazyky, takže jako nad tím vůbec ani nepřemýšlím vlastně. Ne. Takže... A hlavně si myslím, že tam je taková konkurence, že by docela pohořelo, takže já zůstanu radši tady. Pro aktivního člověka je to herecí přece jenom jako pasivní profese, protože vy svým způsobem musíte čekat, až vás někdo osloví, nebo jestli uspějete v nějakém castingu. Nemáte třeba snahu něco si napsat, sám režírovat? Takže autorské divadlo vás neláká? Nebo, ne, vůbec. Nebo já jsem čistě jenom interpret. Já vůbec nemám jako ambici nic režírovat. Já na to nemám vlohy, podle mě. Já to cítím, mě to ani vlastně jako nezajímá. Jo. Já si to rád udělám jako u sebe, jako tu svoji hereckou práci v těch jako jasných mantinelech. Takže vás to uspokojuje, tahle práce, tak jak to je. Jo, přesně tak. A máte už dneska své režiséry v uvozovkách, prostě lidi, se kterými se vám dobře pracuje? No nevím, jestli úplně jako s nima dělám opakovaně, ale zatím jako nemám nějakou zkušenost, že bych si řekl, tudy ne. To ne. Mě zatím, já jako si myslím, že se umím docela dobře ohnout a přizpůsobit. Takže mě se pracovalo vždycky asi jako s každým dobře. A jak to myslíte ohnout a přizpůsobit? Že no, prostě vyhovíte, jako nepřete s režisérem? Ne, to se přiju samozřejmě, jo. Ale tak každý režisér má... Ale umíte uznat, že má pravdu? Umím, ale ono se to dá nějak jako kompromisem vždycky nějak jako udělat. A každý hlavně z těch režisérů pracuje úplně jiným způsobem. Takže vy umíte být diplomat, že třeba přesvědčíte toho režiséra, že to byl jeho nápad, že to je výborný. Jo, asi jo. To, no, možná už se to někdy stalo. No.
A máte na to nějaký grif, že třeba přijdete a řeknete, hele, já mám takový nápad, to je úplná blbost asi. Ne, tohle ne, tohle ne. Tak, no, tak já chodím samozřejmě vždycky jenom s dobrýma nápadama. Tak naposledy ještě zase otázka, tak jo. No to teda doufám, že natočím zase nějaký nový film. To by bylo hezké, to by se mi líbilo, no. Zatím teda to nemůžu prozradit, ale možná něco bude. No a můžete aspoň naznačovat? Nesmím ani naznačovat. Ani naznačovat bohužel. Nemůžete. Tak máme další dotaz, prosím, paní. Takže otázka zní, jste vynikající herec, ale taky jste skvělý tanečník a zpěvák. Co vás baví nejvíc? Tak to zní otázka z publika. No asi to herectví mě baví nejvíc. Asi jo. Jako rád si zaspívám, ale nemyslím si, že by to měl někdo poslouchat úplně. Nebo že by to měli poslouchat masy, to rozhodně ne. Nesouhlasíte, jo? A vy jste mě slyšela zpívat někde? Vy jste se mnou jela v autě někdy? Jo, tak to myslíte někoho jiného, ale. A jo. No jako my jsme si podobní, no, ale ne, nejsem pancina. Ne. Já jsem Marek Adamčík. Filip Jícha, to jenom abychom si to udělali. Jo, jsem. A tak teď mi, já jsem chtěl teda přemluvat, že nám něco zaspíváte, ale v autě tady rozhodně nejste. A zase tančit bez hudby to taky asi nedává smysl. Ne, to vůbec, ne. Takže já vás taky k žádné tady aktivitě nepřimněju asi. Ne, žádná kreace nebude. Filip, vlastně... Filip Řezina, to jenom tak jako, stává se vám často, že se vás někým spletou? No, spletou se mě právě buď to s Markem Adamčíkem, nebo s Honzou Cinou, no. A... Jo, spletla jste se dobře. Spletla jste se správně. Víc se k tomu asi říct nedá. Tak ptát se, jestli vás to mrzí, asi to člověka nepotěší, ne? Že si vás no, s někým spletou. Já už jsem na to zvyklý hlavně. Mě to nějak úplně jako nevadí. To je normální se splést. Chybovat je lidské. Na kterou roli zatím vzpomínáte nejraději z toho, co jste hrál? No tak v divadle to je určitě Diktátor. Od Čeplina, protože to byla zatím asi moje jako fakt nejtěžší věc, co jsem kdy hrál na jevišti. A pak samozřejmě Tumor, to je prostě srdcovka obrovská. Když je to uzavřená kapitola, že se svým životem, jaký vlastně máte vztah jako k tomu dílu? Jo? Že vlastně už je to za vámi, lidé se vás na to stále ptají, ale vy už nemáte možnost to nějak ovlivnit. Uvažujete o tom takhle? No tak když jsem to viděl poprvé, tak samozřejmě tam člověk hledá ty chyby a vidí ty chyby hlavně. Ale samozřejmě se umím pochválit, to jo, jako. Ale tak na tom je kouzelné to, že už to nejde změnit právě, no. Ale to prostě byla krásná práce a bylo to tak strašně intenzivní, že tam vznikly prostě jako nádherné přátelství, které jako vydrží podle mě do konce života. A funguje to jako, že se fakt třeba potkáváte, protože člověk to zná, ahoj, jak se máš, musím si zavolat, potkáme se, ale tak u toho to skončí, že jo? Takže děje se to, to setkávání? Děje se to, jo? Děje se to. I právě jako se Štábem a samozřejmě Betka Malá za chvilku přijede, že jo, taky. Na to se těším hodně. A no je to prostě, vždycky si vyprávíme ty samé zážitky furt dokola, no. Tak, poslední příležitost zeptat se Filipa Březiny, jestli máte nějakou otázku. Kluci už vyčerpali svoje otázky na hry a na... Jo, ještě jedna je. Pětku. Jaký PlayStation? Tak to už jsme taky vyřešili, dobře. Tak vy si možná popovídáte ještě za chviličku. Vás teď čeká bezprostředně ten Červený koberec, autogramiáda, zítra Sázení stromů, takže těch aktivit je tady hodně. Autogramiáda je zítra, aha, a v kolik hodin? Takže zítra v 5 hodin, tak se máte na co těšit. Užijte si festival, já jsem rád, děkuju, že jsme se mohli takto setkat, popovídat si o herectví. Přeju, ať vyjdou ty shakespeareovské slavnosti, ať si to užijete a hlavně tam máte dobré počasí, protože se to hraje venku na otevřené scéně. To by bylo fajn, moc děkuju. Tak jo, děkujeme moc a užijte si festival. Díky za pozornost a v 16 hodin pokračujeme s Zdeňkem Bočanem.